Takhle krásně kvete magnolie před naším domem. A na ně spousta včel. Jo, jaro je tady. Tady je zlatý déšť. A tamhle nahoře bydlíme. A pod oknama máme zlatý déšť a magnolie. Jo, to není zlatý déšť. Ptáci zpívají. A já jdu konečně. Aha, tohleto rozkvítá úplně první na jaře. Tomu se říká sansuju. Má to dobrý plody, dělá se z toho marmeláda. Tady tak ještě jedno sansuju, takové droboučky květy. A tady rozkvetly ty švestky. To není třešně, není třešně, ale švest. To není vidět v světlu. Tady. Co takhle tady? Jo, čeličky. Taky už kvetou fialky. Ty jsou krásné. A tamhle vzadu, tam co bydlejí čínský studenti, tak tam mají magnolii a ta je úplně červená. Normálně jsou bílí a tahle ta je červená, má nádherný květy. To je úžasný.